100, pravá jedna řeš, 150 horizont, probrzdí a 50 pravá, 5 předkyře, patník úzka, 40 levá, 5, doprave 2 úzká, patníky, 200, levá jedna, 250, pravá 5 úzká, patník. Dvěstě padesát, levá 4 přes most a málo řeš. 200. Pravá 2 a 70, odboč, pravá 5, řeš bordel. 50 horizont, 100, levá 4, přes horizont, 150. A odboč, levá 9. Dvě kola. 70 horizont, 20 pravá 4, 70 pravá 1, patník, 70 pravá 4 minus do křoví, 70 horizont, do levé 3 na šoto, a vážeš pravou 2, a vážeš levou 2, 70 pravá 3 na asfalt řeš, 200, levá 1, 300, levá 1, 150, levá 1, a vážeš horizont, 50 horizont, a 70 pravá 5. Dvěstě, horizont 40, levá 5, patník. Tak a 700. Retarder pravá 4, do levé 5. To je daleko. Pravá 2 řeš, vážeš levou 1, 150, pravá 4 minus patník, 200 retarder, pravá 3 do levé 5, pravá 4 minus patník, retarder pravá 3 do levé 5. Sto vzadu, levá 3, málo řeš, 70, levá 1, 150, levá 1, 100, pravá 1 a vážeš horizont dlouhý, 50, levá 1, 150, vzadu na šoto, levá 1, 100, horizont 70, pravá 3, probrzdí a 50, levá 4, 150, vzadu, pravá 3, 100, pravá 4, 70, levá 1, 100, pravá 1, a vážeš horizont, 70, levá 1, 200, levá 4, 100, horizont a 50, pravá 5, patník. Dvěstě, levá 4 minus patník a 70 pravá 5 patník. Sedmdesát, levá 2, 70, levá 3 patník, 70, levá 4 minus klouže patník, 100 pravá 6 klouže patník, 70, levá 4 minus 2 patník, 150, pravá 6 patník, 50 levá 2 patník, 70 levá 1, 70 pravá 3 patník, 150 levá 4 patník, 50 pravá 2,
150. Dole na šoto, pravá 1. A stolevá 5. 70, pravá 5, patník. 50, levá 5. 50, levá 1, přes horizont, 50, pravá 1. 70, levá 3, 40, pravá 5 na kostky. 70, levá 5, za gumy úzká. 100, odboč, levá 4 minus, za gumy. 70, odboč, pravá 4 minus, neřeš. 150, odboč, pravá 6. 30, levá 9, váže. Levou 6, váže pravou 4, 70, levá 5, 70, pravá 2 přes horizont, váže pravou 1, 250, levá 1, 150, levá 2, 100, pravá 2, 150, vzadu usvodila pravá 4 patník, 200 levá 4 minus a 50 levá 5 patník. 50 pravá 6. 150. Levá 3 u patníku. A 40 levá 5 patník. Váže pravou 4. 100. Pravá 4 dlouhá. 100. Levá 3. 200 a pravá 5 u značky dlouhá. Váže pravou 2, 100, odboč pravá 2 a 30 levá 5. U šipky pravá 1, 70, pravá 5. 50 levá 5, 150, pravá 2 dlouhá, 100, levá 8. To pravá 4 minus, 150 a odboč levá 5. Pravá 1, 70, levá 1, neřeš, 150, pozor, pravá 3 přes horizont, 150, pravá 4 minus, u sloupu neřeš, 40, pravá 1, 70, pravá 4 na šoto, 70, levá 3, 150, levá 2, 150, horizont 200. Levá 1 a 100 odboč, levá 5 úzká na asfalt. Pěkně, 100 tam poslal. 150, levá 1, 150, pravá 1, 150 a pravá 1 u tyčky, 200, odboč, pravá 5 za stromky. Vážeš horizont, 50, levá 1, řeš a vážeš pravou 2, řeš, 100, levá 2, 150, odboč, levá 5, tady se kouří. Tak to je prach, vole. 150, pravá 1, popravu řeš na šoto, 100, a pravá 5, přes horizont, řeš, 70, pravá 2, řeš, 70, levá 2, dlouhá, řeš, 100, pravá 5, levá 5, řeš. Sto pravá 5 úzká. 150,
pravá 5. Čau už. Sto levá 1, 70. Levá 1, 150. A levá 5 u stromu. 150, levá 1, 150. Pravá 6, řeš. Levá 5 minus, málo řeš, horizont, váže horizont, a 100 levá 5, rychlá, 70 odboč, levá 5 za gumy, 70, pravá 1, 100, levá 2, 70, levá 3 na asfalt, 500, 500 horizont u posedu, 350, 50. Pravá 1 a 150 retarder, zprava standard. Dvěstě, pravá 4 patník. 150, pravá 2 přes horizont, řeš, 200 a pravá 5 za stromy, patník. Třista, levá 1 a 30, levá 5, patník. 100, levá 4 přes horizont, patník, 200, pravá 5. 100 horizont u keře, 70, levá 5, patník, bordel málo, 50, pravá 5, patník, 300, levá 1, 100, horizont, 100, pravá 1, 300, levá 1, 100, horizont, 100, pravá 1, 100, pravá 2 do křoví, 150, horizont do levé 3, křoví a 150 horizont do levé 3, 50, pravá 2, 70, levá 4 minus, patník, 70, levá 2, patník, 100, pravá 2, řeš, 100, pravá 3 minus, patník, 70, pravá 1, váže levou 1, řeš, 150, pravá 1, 300, pravá 2 přes horizont, patník, 150. U keře, pravá 1, 70, pravá 2 do keře a 50, levá 6. Řeš, 70, horizont, 100, pravá 1, 200 a jsme doma. Jsme doma. Ať to dopadlo, kudy jsme doma. Pěkně, pěkně jsi to četl, kurva, krásně bylo.